Jiří Havelka je divadelní a filmový režisér, herec, dramatik a moderátor. Tento rok se nám představí v nové roli v celovečerním filmu Němá tajemství, který řeší problematiku lidské afázie, což je postižení, které vzniká především z mozkových mrtvic. Moje postava se jmenuje Mudr Zvolský. Je to lékař, který se specializuje na tyhle ty těžké fatické poruchy, na prostě poškození mozku, které vede k nějakým druhům afázie. V rámci mé snahy zjistit možné trombofilní mutace v mé genové výbavě jsem se dostal sem do GHC Genetics a budu si o tromboze povídat s paní lékařkou Veronikou Krulišovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, co to vlastně je žilní tromboza? Za normálních okolností, pokud se zraníte, budete krvácet, tak je naprosto žádoucí, aby se udělala krevní sraženina neboli trombus. Nejčastěji dochází ke vzniku trombózy v žilách dolních končetin, pánve, ale obecně to může být v jakýchkoliv jiných cévách, žilách. Testování je relativně snadné, přijdete k nám na pracovišti, projdete si s lékařem osobní rodinnou anamnézu a v závislosti na to lékař rozhodne, zda u vás to vyšetření proběhne, neproběhne, případně pokud proběhne vyšetření, tak v jakém rozsahu, a sestřičky udělají odběr krve. Následně se materiál dostane do laboratoře a v laboratoři proběhne vyšetření. Je to pro laboratoř vyšetření relativně, dalo by se říct, rutinní, takže výsledky máme za do týdne. Příběhy lidí s afází, které jsem měl možnost potkat díky filmu Němá tajemství, mě poměrně zasáhly a rád se zapojím do připravované osvětové kampaně. Protože jedna věc je léčit následky mozkových příhod, které vedly k rozvoji afázie, a druhá je jim předcházet. Kdyby každý měl možnost preventivního genetického vyšetření na to zjistit, zda nepatří do rizikové skupiny, byl by to obrovský krok kupředu.